jsem si pozitoval lidi, kteří spolu normálně vystavujou. Vlastně každý pochází, řekněme, v rámci toho uměleckého kontextu z jiné scény, ale všechny spolu je právě to, že jsou, tak řekněme, jako životně kreditorní, to znamená to, co, nebo to, k čemu se vyjadřují, skrze to svoje umění, sami žijí, cítí ty věci jako páčivé problémy, jsou schopni diagnostikovat tu společnost a zároveň si ty věci nenechávají pro sebe. Jestli jste se dívali třeba na pozvánku nebo na plakáty, tak jste se určitě všimli, že ne všichni vystavují pod svými občanskými jmény, někteří mají teda na zkušenost, řekněme, se streetovou nebo alternativní scénou. Všichni jsou uznávanými vlastně ty osobnostmi, řekněme, ve svém oboru. A takže je dneska nebudu úplně představovat, respektive někteří udělali, protože si tu identitu opravdu vídají, takže ty mám tady třeba dneska nenajdete, ale postupně se tady možná někde objeví, tak nejdřív vlastně František Novák, který jsem tady viděl, ten je super, tak mi zapásil.